Ahoj, nyní si ukážeme, jak zakoupit bitcoiny na takovémto automatu. V našem případě půjde o nákup za 100 korun. Začneme dotykem obrazovky. Zde si vybereme kryptoměnu, kterou chceme zakoupit, v našem případě bitcoin. Zakoupit. Zde se nám zobrazuje obchodní podmínky, které popisují poplatky za transakci, které musíme odsouhlasit. Zde si vybereme částku, za kterou chceme bitcoin nakoupit, v našem případě méně než 3000 korun. Zde po nás se automat naskenovat QR kód naší bitcoinové peněženky. Vždy je lepší mít bitcoinovou peněženku již na instalovanou. Pokud ale nemáte, nevadí. Stisknete možnost, nemáte peněženku. Zde nám automat navrhuje peněženku ke stažení. My využijeme čtečku QR kódu a ke stažení Android wallety. Peněženka se nám již nainstalovala, dáme tedy možnost OK. Znovu odklikáme Bitcoin, zakoupit, souhlasíme, méně než 3000 korun. Teď již můžeme naskenovat QR kód naší peněženky. Nyní můžeme vložit hotovost, za kterou chceme nakoupit. Zakoupit bitcoiny. To je vše. Nezapomeňte si poté peněženku zazálohovat.